bylo to nadočekávání, bylo to krásný a úžasný. Věděl jsem, že pár lidí přijde, ale že bude skoro plný náměstí, to jsem opravdu nečekal. Já nevím, jestli ještě nějaká olympiáda pro mě proběhne. Pokud ano, tak maximálně pokud se mi podaří zapojit tak v roli funkcionáře anebo pouze jenom jako diváka. Na tom náměstí to bylo úžasný, před tolika známýma kamarádama, rodinou, úžasný. Já si myslím, že to bohatě vynahradilo to, že jsem si ji nepřevzal přímo v Pekingu.